Nedávno jste podnikla turné po České republice, kde jste mimo jiné představila svou novou knihu Jak jsme se stali kolonií. Co vám toto turné přineslo a jaký je na vaši knihu ohlas? Tak ono ještě není u konce, protože zatím mám za sebou ten první půlrok a vlastně od září plánuju další města a další akce. Je toho hrozně milé, protože to myslím, že rezonuje docela dobře a myslím, že ta kniha vyjádřila něco, co spousta lidí podvědomě tuší. A na těch společných debatách se prostě snažíme hledat řešení, jak se z toho dostat. Takže to není takový nářek nad tím, co se stalo, ale trošku toho kvasu, který je potřeba, jak se z té situace nepříznivé dostat. A musím pochválit Ostravu, protože tady ta účast byla absolutně nejlepší. Na besedě v Ostravském domě knihy jste uvedla, že se západním zemím vzdalujeme a nikoliv přibližujeme. Politici nám ovšem tvrdí opak. Ano, tak my jsme skutečně dlouho se vzdalovali těm zemím, nějakých sedm let jsme ztratili a tu obnovu té konvergence, toho přibližování jsme vlastně zahájili nebo znovu obnovili v tom roce 2014. Takže teď jsme malinko navázali, ale přece jenom je tam velká spousta ztracených let a to je samozřejmě vždycky škoda. Co je podle vás největší slabinou Evropské unie? To je hodně, to bych tady mohla hodně dlouho, ale když si mám vybrat jeden faktor, deficit demokracie. Evropská unie se strašně vzdálila svým občanům. Je to něco, co je pro ně nesrozumitelné, co je dnes řízeno byrokraticky a samozřejmě ta politika je tam prostě hodně neoliberální. To znamená, že ta sociální práva jsou zatlačena úplně někam do pozadí. Řeší se hlouposti a ty velké věci jsou řešeny pokud vůbec tak s velkým zpožděním a způsobem, který vyvolává minimálně rozpaky. Evropská unie, pokud se má zachránit a přežít, tak potřebuje naprosto zásadní reformu, která by měla vrátit zpátky jejím ideálům a hlavně zpátky občanům. Jak se díváte na odchod Velké Británie z Evropské unie a co myslíte, že bylo hlavní příčinou tohoto kroku? A těch analýz, které se to snaží vysvětlit, je poměrně hodně. Já si myslím, že jedním z těch faktorů bylo asi více, byla právě ta nespokojenost s tím, jak Evropská unie funguje, to znamená ten demokratický deficit a vlastně to, že rozhodnutí EU začínají být a nejen ve Velké Británii, to je prostě celoevropský fenomén, vnímána jako něco, co občany ohrožuje a ne co jim pomáhá. A ten Brexit se stal vyhrocenější reakcí na to a vlastně takovým varováním, jako pozor, jako už je opravdu na čase, abyste něco změnili, protože pokud to neuděláte, tak Velká Británie možná nebude jediná, kdo se takto rozhodne. Pracujete na nějaké další knize? Pracuju, já pořád pracuju, takže pokud nejsem na Calls of Ostrava, tak pracuju dokonce hned na dvou knihách, ta jedna z nich se týká toho současného systému, to znamená, jak vypadá kapitalismus a jaké, řekněme, překvapivé prvky v něm dnes můžeme najít. No a ta druhá, tam prozradím jenom tolik, že se týká jedné evropské země, která to v posledních letech měla hodně o mě obtížné a udělala se z ní takový univerzální obětní beránek a já budu chtít kolegu ukázat, že to není úplně jenom její vina. Tak, já vám děkuji za rozhovor. Byla poslední otázka. Díky za pozvání.